Dovolte, abych vám řekl pár slov k tomu projektu, konceptu, platformě CreativeGate a abych zároveň úvodem představil i sám sebe. CreativeGate, to, co máte v programu těmi krásnými barevnými písmeny, které vybral tým České konference, tak naznačují a kopírují náš koberec v prostoru, který jsme založili v blízkosti Václavského náměstí, který spojuje lidi. Lidi nehledě na věku, na vzdělání, ale lidi, kteří chtějí společně tvořit něco nového. Nejenom lidi, ale také firmy a společenství, instituce, sdružení. Proč? Je to zhruba 2,5 roku, kdy já jsem si prošel, nejenom já, ale takový menší tým mladých lidí zkušeností v oblasti médií a fungování veřejnoprávních médií v České republice, tedy Českého rozhlasu a České televize. Tak jako tady dnes padlo mnohokrát média a soběstačnost, aspoň já cítím, že tyhle dvě slova tady byly zatím nejčastěji skloňovaná v těch mnoho přednáškách přede mnou, tak ty média určují směr, určují tempo, určují veřejné mínění. A v dnešní době stále, bohužel to stále platí, jsou ovládaná politickými mocemi v Čechách i na Slovensku. Tato zkušenost mi dala určité prozření toho, co vůbec chci dělat a co mám dělat a proč tady jsem a jakým směrem chci jít. A zhruba 2 roky, stejně tak dlouhou dobu, jako trvala kauza těch veřejnoprávních médií, ve mně zrála myšlenka konceptu CreativeGate, která bude spojovat lidi s nějakým pozitivním trendem, tak, aby jsme si to staré, co tady už pomalinku kolabuje a my už, jak říkáme, my už tomu nevěříme, to vlastně se celé složí samo ten systém, tak si začneme postupně tvořit to své, ať už je to v oblasti energií, matematické vědy a tak dále, je toho spousta. A o tom vlastně budou hovořit i další přednášející. To znamená, dovolte, abychom vám v tomto bloku vás seznámili od uměleckých projektů po vědecko-technologický park, který se chystá v České republice, a to všechno na určitým evolučním proudu. Zároveň dovolte, abych i oznámil určité změny v programu a jednou z nich je teda Lucie Galová, která je psána na zhruba třetí nebo čtvrtá v pořadí v tom bloku CreativeGate. Její přednáška nebo vystoupení se měla týkat nebo byla k tématu od revoluce k evolučnímu probuzení. A já už nerad používám, a zřejmě i mnoho z vás neradi používáme slovo náhoda, takže ani toto není náhoda, že tady dnes není, protože je velice, velice špatně. Psala mi takovou smutnou SMSku, že tady nemůže být a že nemůže vystoupit. Tak napsala dopis a tohleto je spontánní, tohleto je zevnitř. Já vám ten dopis tady přečtu, protože ten vlastně vystihuje to všechno, proč ten CreativeGate děláme. Proč nechceme bojovat, ale proč chceme tvořit. A její dopis a to vystoupení, které tady mělo proběhnout Lucie Galové, se mělo týkat nedávné zkušenosti na Slovensku, kde, jestli jste zaznamenali, byly protesty Gorila, s názvem Gorila, a česká média moc neinformovali. Opět jsme u toho, o čem jsem před chvílí hovořil, ale tato studentka, mladá žena, tak ty protesty celé táhla a celé je zorganizovala spolu s dalšími mladými lidmi. Takže dovolte, abych začal tímto dopisem. Bude to československy, protože to ve slovenštině, já slovensky úplně neumím, takže to bude asi opravdu československy, omluvte mě. Drahý prátelia, je mi ljuto, že nemůžem být s vámi, tak vám vzdávám moje poznání přes mého dobrého prijatela Robina, kterému takisto vděčím za vela. Moje čerstvé zkušenosti s demonstracemi na Slovensku ma vedly k jasnému poznání. Bojovat proti starému není je cestou. Zastavili nás, zastraší, zabiju a dají do vězení a možno aj něco viac, protože je tam stále to slovo boj proti boju.
Moje zkušenosti jsou plné destrukce, strachu a nedověry. Byla spuštěna obrovská kampaň proti čistotě našeho záměru a způsobu, akým jsme chtěli změnu dosáhnout. Politici byli ticho a čekali, co média to celé podkopávali. A zájel, iž šli jsme aj proti ludom samotným, ich nedůvěre, apatičnosti a tomu, že jsme mali různé cesty k dosažení cíla. Ako změnu urobit, nebo neboli ochotně akceptovat žádnou jinou. Toto období bylo velmi náročné. Vyhrážali nám fyzickou likvidáciou a tím tlaky byly abnormálné. Udržet si v tomto celom šialenstvě nadhled a zdravý rozum je ozaj velmi dobrý výkon. Každopádně jsem vděčná za tuto zkušenost, protože mi přinesla poznání, že nie bojovat proti, ale tvorit pre je cesta ke změně. Věřte, od začátku hovorím, že je to o každém z nás a proto je to takto náročné. Je jednoduché ľuďom povedat rob to takto a takto, ale tomu som se snažila vyhnout. Chcela som nám ukázat, že máme sílu na to rozhodovat o svojich životoch sami. Snažila som se ukázat, že už nepotřebujeme vodcov a iných guru, protože múdrost je v nás samotných. Zároveň som si uvědomila, že každá cesta je dobrá. Vnímám napriek tomu, co som v demonstráciách povedla pred chvíľou a ako dobré, že sú a robí sa. Pretože prináša poznanie, tlačí celú túžbu po zmene jednom kanálom k cieľu. Tvorenie je další kanál. Tieto kanály a spôsoby majú jediný cíl. Pracujme prosím každý na tom, co je nám blízké, a co cítíme jako správné a co nás vnútorně tahá, protože přesto a takto se spojíme vo vlastní individualitě v jeden celok plný jedinečných darů a talentů a přidáme změnu akceptace a spolupráce pro podporování životů samotných. Budem se těšit na stretnutí s vámi, o kterém vám jistě pově Robin. S hlubokou úctou v srdci, Lucia. Já se omlouvám za to špatné čtení. Já opravdu s tou slovenštinou nemám vůbec zkušenosti, ale cítil jsem potřebu to číst nebo snažit se číst v té slovenštině. Kdyby tady Lucie byla, tak by určitě hovořila o tom, jak to dopadlo na Slovensku a že ty protesty nebyly cestou a že ona byla první z toho týmu, kdo se postavil a řekl, takhle ne. Dokázali jsme hodně, je tady desítky tisíc na náměstí a jenom připomínám, že se to stalo v únoru nebo v březnu, jestli se teď nepletu. Kdy byli lidé v Bratislavě na náměstích a nebyli to jenom odboráři jako tady v Čechách, byli to obyčejní lidé a studenti. Není to cestou, pojďme tvořit něco nového a pojďme si to přetvořit k obrazu svému, řekla tomu slovenskému týmu. Bohužel ne všichni to akceptovali, tak se sebrala, odstěhovala se do Prahy a ve velice krátké době jí to doválo prostě k nám do Creative Gateu v centru Prahy. S Lucí teď spolupracujeme na několika projektech, které si kladou za cíl nadále přirozeně síťovat lidi, kteří přemýšlejí jinak a kteří chtějí společně tvořit. Proto 5.5. Lucie zorganizovala setkání na Slovensku na kopci Chvatimech, je to ve středním Slovensku, a potom 12.5. bude podobné setkání lidí ve středních Čechách na mlýně u Okoře. Takže to zhruba náhražkou teda za její vystoupení, které mělo proběhnout.
A teďka bych teda pozval sem na pódiu Vojtu Cimla, a dovolte, abych pokračoval teda i v tom, jak tady probíhá celý scénář a jak krásně a přirozeně pan Kříž uvádí jednotlivé hosty, protože tak, jak krátce znám pana Kříže, tak všechno, co tady vypráví, je jenom odrazem vlastně toho, jak ty setkání opravdu probíhají a on vám jenom tlumočí ten příběh. Takže dovolte, abych i já jednotlivé hosty uváděl formou podobných příběhů. Jen to nebude pan Kříž, ale budu to na chvilku já. S Vojtou Cimlem, tak jsme se potkali, taky je to krátká doba, ale na tom nezáleží, jak už jsem říkal, i na věku a na tom vzdělání, spíš na tom, co máme tady a co máme tady uvnitř a jak to cítíme. A Vojta mi povídal o nějakých zážitcích, kde byl v Silicon Valley mezi mladými lidmi z oblasti nových technologií a řekl jednu krásnou větu, která ve mně silně zarezonovala. A to je, když říkal, mým snem rozhodně není, abych byl zaměstnaný v IBM a mohl si vzít hypotéku na svůj dům. Nechápu, proč tohleto mladí lidi chtějí akceptovat a zůstávají v pasti celkového systému. A tato věta, i když jsme se sešli nad projektem Meta TV, o kterém tady určitě taky se zmíní Vojta, tak ve mně natolik zarezonovalo, že jsme dalších 15-20 minut strávili u tohoto celospolečenského tématu o tom, co se tady dneska hovoří na české konferenci. A já jsem moc rád, že ho tady teda můžu přivítat a Vojto, pojď sem a pojď nám říct něco, jak to cítíš ty a co tvoříte s projektem Meta TV. Takže mikrofon je tvůj.